no, nástupce 61%. To vypadá, tak ještě tu úvradě budu muset přijet s traktorem s vlekem. To jsou kopce tady. Je tma. Snad to stihnu, jestli se tmí. Tak, dáme do toho rohu a budu spíchat pro vlek. Tak, vlek mám a jedu na to pole. Doufám, že si pamatuju cestu. Borovně. A mikrofon. No, to je taky tam. Bači se podívám na mapu. Doleva a pak doprava. Tak, na chybu na poli. Vysypu to a pojedu dál. No vyjde pole už je tadyhle. Tady já si udělám gest. Teď musím vymyslet, jak budu jezdit. Já si udělám jeden pruh skrz to pole. GPS který nemám. Je to starý kombajn.
Tak, každý zrníčko se počítá, protože já potom dostanu zaplacenou za to, co bude navíc, jakoby, na tu zakázku. A to je ta zakázka, to není moje pole. Vracím se udělat malou. A teď se můžu dost dobře otočit. Tak, jak to sype? 30% máme. Tak, já tady kontra ještě. Úvrat si udělám větší. Tak se to líp otáčím. Ta mapa vypadá bezvadně, opravdu doporučuju. Tak, teď mi to psalo před chvilkou, že už je zakázka hotová z 52%. Ještě tak 1,5 násypky. Je to sklizený. Zakázka hotová. Most to nevydělá. Tak, 62% hotovo zakázky. Já si potřebuji dělat nějaký kultivátor a to je právě ten kultivátor. Jsem tu asi pořizovat na ní zink. Že to asi na ně nevydělá. Za chvíli bude tma. Tak uvidíme, jestli to stihnu schodit, než se stmí úplně. Tak, já budu muset vysejpat za chvilku. Tak, tady ta násypka se vyprazňuje celkem pomalu. Everybody.
rhythm, it's a sound, everybody get down. Everybody feel it come around with the rhythm, it's a sound, everybody get down. To prázdný, jedu dál. Zachytil to. Tak, 70% dokončeno z té zakázky. Uvidíme, kolik bude celkový výdělek z toho. Poslední kousek. Žně i vlastně zakázky žňový jsou hotový. To první rofenia Land of Italy, je první žněné Land of Italy. No a budu muset zase jít nějaký plodiny na příští rok. Měl jsem v plánu mít i louku, ale nevím, jestli to klepne. Asi na to nebude rozuděláno. Jsem zapomněl, kde jsem nechal ten vozík na tu lištu, ale bude tam někde v rohu určitě. Tak nikde jsem to nechával. Готово. Vysypá. Nemějším, co odvezu první, asi ten traktor s tím vlekem. Takže kam to mám odvést v rámci té zakázky? Tak to zakázky, tyzeň. Do mlýnu Gargáňo, takže to je tam hned u mě. Já tady vyjedu třeba ven. Snad nezabloudím nikde. Aha, to je přikázaný směr, jít tam. Sakryš. Tak já půjdu podle teda značek. Tam je to úzký a co já vím, tak na mapě Italia Emilia Extension, tak tam je taky jednosměrka a já jsem vždycky na té jednosměrce. Tam jsem vždycky potkal auto, když jsem jel proti. Dobrý, tady nic nejde nikde.
to ta značka, já ji trefil. To není možný, tyjo. No ne. Tak jsem to mohl trefit, tyjo. A má drží, tyjo, a není jako na jiných mapách, že na blízkou cestě hodně, no. To je roste, širok, aha. Tak, jsme se tady podívali trošku do široku, no. Tak, až za mostem doleva. To mlýnu. Tady to vložím. Vidím, kolik celkem teda vidědla mi to zakázce. Je s tím vykládání vždycky problém. Vůbec nejde přesně ten trigger. Screen. Tak jo. Aha, tak moment. Mluvím Gargáně, jo? A ono to tam nejde vykládat. Jasně. Takže musím k obchodníkovi. Já jsem si říkal, že nemůžu najít ten trigger, ono to tady nejde vykládat. A přitom ta mise byla postavená na tom, že to mám hodl sem, takže já to musím hodl někam jinam. A snad to nebude problém a ta mise bude se prostě jako splněná. Tak teda to pole s tím čirokem. Tam, co jsem předtím skončil. Teď jdu dobře.
No a tam je kousek od to pole, od Kaděru. Já tady jezdím 10 dnů po mapě jen tak, protože v zakázce to bylo špatně. Tam něco bliká. Jdu špatně. Jsme si tamhle. Tady mi zavřilo, tak snad to otevřu. Aha. Aha, takže 9 hodin otevřou. Tak já to zaplachtuju. Nechám to tady očekat. Vrátím se sem 9 hodin. Odvezu ten kombajn. Jestli teda najdu ten vlek na tu lištu ty tmě. Ale myslím si, že to bylo někde... Tamhle je dobrý. To znamení, že ten mozaik je teda. Úplně tam ani měl být, ale. Jsem za ním asi, tyjo. Tak asi jo, no. Čím mám jenko dozadu. Tak já odpovím teda kardan a hadice. No a zkusím to tady odpojit. Ale klaplo to dobrý. Ty, ale ne. Dobrý, dobrý. Totálně nevidím. Složím. Zadní pracem světla zapnu. Tak, nasouval jsem to dobře. Tak vedle. Pustí dopředu. Tak, teď uvidíme. Nebo spíš neuvidíme. Dobrý. Je to tam, tak. Tak, já jsem na silnici. Je, a já vyjel tady lens. A já tady střihnu. No, co uvidí, jestli tady něco pojedeme nebo nepojedeme. A jede sem auto. A tady je ta jednosměrka. Dobrý. Doufám teda, že mám ještě za sebou lištu teda. Jo, to se musel být rychlejší.
pozor na značky. A už budu na farmě. Tak, parkování nechám asi až na ráno, až bez světla. Tak, a je ráno a já čekám, až otevřou teda v tom výkupu, abych to konečně tam odvez. Tak, za chvíli budu otvírat. Prodám to a mise bude hotová. Peněz moc nemám, mám 5319. S tím by se mělo být něco malá přes tisícovku. Nic moc výdělek toho nebude. Tak, musím otvírat. Tak, už se otevřelo. Tak, tudy tudy. Doufám, že jdu správně. Ne? Tak tady jednosměrka zase. Proč já hezky jezdím do té jednosměrky? Tak jsem musí se jde vnitř. OK, tak já se otočím. Tak já jdu úplně obráceně, než se tam má jíždět. Ne, tak tadyhle, aha, tady je výkup. Tak to vložím. Tak jsem něco málo vydělal. Aha. Příjem ze sklizně tam byl, protože jsem tam něco neměl navíc. A teď se ještě podíváme. Sklizeň dokončeno, pozbírej. Kdyby to ještě měl. Tak, co jsem vydělal docela. To nebylo špatný. Co tady máme za zakázky, balíkování, na to nemám techniku, hnojení a to asi taky nemám techniku, sklizeň, brambor, to nechci, a sklizeň, červený řepy, bude to pole tam u mě, ale to nechci, to by bylo strašné. No nic, další mise dělat nebudu. Jedu na farmu. No a příštím let's play z této mapy. Už se teda pustíme do nějakého podzimního setí. Nebo přípravy na setí. To je z tohohle let's play dneska všechno. Tak čau, jestli se vám video líbilo, dejte like a odběr. A zase někdy nějakého dalšího videa.